Ahoj, já jsem Bubák a vítám vás na svém kanále. Teď bych se vám rád představil tak něco málo o mě. V první řadě nejsem youtuber, takže nečekejte pravidelná videa, nečekejte nějaká super videa. Rozhodně není mým cílem konkurovat velkým youtuberům, jako je Bear Petr, Kraken, v přírodě s Petrem, Komárek a tak dále. No, kdo vlastně jsem? Tak v první řadě jsem zálesák, rád si do lesa jdu užít. Jinak v civilním životě jsem pekař a tatínek od rodiny. Videa budou po mnohých tématech, která mě zajímají, budou o mých koníčcích, budou o věcech, které dělám rád. Takže uvidíte spoustu videí a fíglů z lesa, z táboření. Uvidíte videa z rýžování zlata, který mě baví, když teda zatím jsem našel velký kulový víceméně. A sem tam uvidíte i nějaký video o táboření, sem tam uvidíte video o tom, jak rozdělat oheň, jak udělat nějaký přístřešek, nějaký vychytávky, které vám pomůžou si udělat ten pobyt v lese, v přírodě, v divočině pohodlnější. Nečekejte nějaký velký survival nebo bushcraft. Od toho jsou tady jiní. Stačí se zeptat a můžu vás na ně odkázat. Co bych taky chtěl natáčet, jsou videa typu jak se co dělá, takže jsem tam nějaký vychytávky. Chci natáčet videa o svých myšlenkách, ke kterým jsem došel během svého života. Pro někoho to může být dost filozofický a poměrně hluboký nebo mělký, to nechám na vás. Jsou to věci, které asi jako osobně cítím, že tak jsou nebo mají být. Pokusím se taky natáčet různá videa z přírody, protože přírodu jako takovou mám rád a občas si myslím, že zajímavé věci, které v ní vidíte, můžou být zajímavé natočit a ukázat. No, tolik asi o mě. Každopádně, pokud si mě dáte do odběru, děkuju. Děkuju taky za každý palec nahoru, palce dolů. No, člověk se s nima musí naučit žít. Co se týče komentářů, na každý komentář se pokusím odpovědět. Nebude to asi hnedka, takže pokud budete čekat na odpověď, tak buďte prosím trpěliví. Každopádně nebráním se ani komentářům negativním, naopak v případě, že budou slušnou formou a budou k věci a budou se opírat o nějaké relevantní zdroje, tam, kde si budete myslet, že říkám hloupost, tak nebojte se mi to napsat. Já jsem z lidí, který je ochotný změnit názor, pokud uvidím, že to, co tvrdím, není pravda. Samozřejmě, co budu ignorovat nebo rovnou mazat, jsou komentáře nenávistný, útočný, agresivní, ale to je asi celkem normální věc, že pokud se někdo chce jenom něco vylejvat, tak nemá cenu s ním ztrácet čas. No, videa si užijte, když se vám budou líbit, pokud se vám líbit nebudou, jděte sledovat něco jiného a nesrácejte s mými videami čas, přeci jenom život je krátkej. Něco málo o tom teď vím, o tom taky potom natočím video. Děkuju vám a mějte se krásně, ať už děláte cokoliv. Ahoj.